Dámy a pánové, dneska se podíváme na to, jak Adela venčí psa. Konečně, že by. Jdeme na to. Neptejte se, tam mám právě dojedenou večeři, takže je to v pohodě, je to v pořádku, jsem najedený, jsem šťastný. Oj. A všechno se daří, jak se má. To se stříhá. Ale je vidět, jak ten pes je prostě šťastný tím, že je konečně venku. Konečně není jenom v bytě. Jupí! Ver. Co děláš? Jak ho tá? To si děláte srandu. Počkejte. Kde kouček tady? Děbeber trvá radost. To je radosti. Mazej, nepůjdeš domů, dokud se pořádně nevyvenčíš. Máš mít velký procházky, tak budeš mít velký procházky. Nechci nic říkat, ale dostávat to video má 5 minut, tak co je na tom velká procházka. Jo, kdyby to bylo 2,5 hodinové video, tak to chápu. No, Rikošku, jsi venku? Omlouvám se lidi, mluvím se... Rikoušek nemá rád, když je venku, nebojí se mezi lidma. To vidím. Bojí se aut, bojí se tramvají, bojí se všeho. To vidím. Rikošku. Koukej, jsme ve venku! To je radosti, že jsme venku! Jezesi! Rikouško! Kukačko! Riky! Mě by zajímalo, kde je ten strach z toho. Z toho, že nemá lidi kolem sebe a tak dále. Mě by zajímalo, kde to je. Já nikdy nevšímá ten pejsek lidi, jak je spokojený. To zase takhle by byl rozmazaný, kdyby byl zblízka. Hej! Tak kam je to, aha, tak to venčí podle mě ten její přítel nový. Protože kdyby to bylo z toho, kde je ta kamera, tak by se doslova teďka to vodítko obmotalo kolem toho sloupu, co tam byl. Ježiš, to je radost. To je za kvalita, ty brdě. Koukejte, takhle i sportujeme a běháme, aby trošku, ještě musí trošku zhubnout, aby byl v pořádku. Úplně vidím ten strach z těch aut. Dátku, auto jede, Rikoušku. Jak ti to maminka učila? Levá, pravá? Levá, pravá se rozhlídnout? Jo, levá, pravá. Levá, pravá. Ale tady autičko. Neboj se. Neboj. Se bojí. Ty úplně už stáhneš normálně tím vodítkem. Jsme dlouho venku. O, ty tam nejsi. Ty už jsme dlouho venku, doslova teď jste vyšli. Chci vidět. Joj, světlo jedno hloupí. Dej si vidět, Rikoušku, tady je trma. Jo, Rikoušek se bojí lidí, to vidím. To je, Rikoušek se bojí lidí. Jo, jo. Takhle, nejsi rozmazaný. K cizím lidem teďka tam přibíhá. Rikoušek se bojí lidí, proto s ním nechodím ven. Jenom v noci. Pardon, lidi, jsem si potřeba vyčistit kameru. Je, to je radosti. To je radosti. On se bojí lidí, tam lidi doslova ho míjejí a on je úplně v klidu. Jenom vrtí ocasem a běží. Pejsanku, to je radosti. Pejsane, pojď. To je radosti, pejsanku. To je radosti. Kde to jsi? Ty jsi na procházce. Roč? Jsem viděl, jak je někdo natočil i během toho venčení, jako mimo. Bože, to byl bizár. A nevím, jestli to dám do toho videa, dám tam potom ještě i to druhé venčení. Kde to jsi? Pojď. No je. Já nevím, já čekám furt, kde se objeví ten strach z lidí. Říkajte se, že mluvím jak blázen, ale můj pejsek právě má strašně moc rád, když na něho takhle mluvím. Pojď. A musíme na stranu, Rikoušku. Tak. Jde to do silnice, ne? Do silnice, ne, truhlíku. Je. A jdeme. Rikoušek se bojí lidí. Tady je jasný důkaz toho, jak on se bojí lidí. Adela lže, jako když tiskne. Jdeme domů. Kočičko, jdeme domů. Už jdeme domů. Tak, teď hezky spolu počkáme, než bude zelená, Rikoušku, jo? Pojď. Hezky počkáme, než bude zelená. Koukej. A tady takhle lidi. Máte semafor. A tady musíme počkat, než bude zelená. Tak. Kokino, řekni, děkuju vám za procházku. Děkuju za procházku. Jo.
Děkuji vám za procházku, konečně jsem asi po 2 měsících zase venku. Jupí! A není to jenom při stěhování. Jupí! No jo. Tak lidi, doufám, že se vám to líbilo. Naše taková procházka. Jo. Bude to na vlogy, takže tady to bude čas první. Jo. A my s Rikouškem jdeme už domů. Už mě žene domů. Ten pes tě nežene domů. Takže ještě jednou ahoj lidi, už jsme doma z procházky, jo, a chtěla jsem vám ukázat, já jsem koupila na rohlíku, tadyhle tu konzervičku s masíčkem s rýžičkou proteinový, tady tak. To zase nebylo kuřecí, no vlastně ne, on může jenom, nemůže kuřecí, jenom mu má kuře alergie, ten zbytek může, jo, pardon, jo, to jsem já blbej. Takhle má krásnou patřičkovou mističku, tady se mu to nandela a teď si budeme ukázat, jak mu to má schutná. Tak vidíte, jak... A líbí se mi to, jak to tam dala bez filtru. Jo, tam byl minimální filtr. A najednou člověk vidí, když jsme se dívali třeba na to předchozí video z těch jejich fotek, tak to jako bylo to. A teďka vidíme bez těch filtrů a najednou je to úplně jiná osoba. Jo. Jakou má radost masíčka, koukej! No jo. No to už mu to dej. No jo. Počkej. Koukejte, jak hezky papa, jakou má strašnou radost. To asi bych byl úplně happy, když mi mě furt někdo točil při jedení. Synka moje tady má vodičku čerstvou, granulky. A teď musí masíčko, protože granulky už papá moc dlouho. Tak musí mít taky měkkou stravu, mokrou. Tak. No já nevím, Adelo, ty si prohlásila, že tvůj pes ti olizuje při menstruaci tvoje kalhotky, jo? A olizuje všechno, co toto, ty tvoje jednorázové nechutné kalhotky, které nosíš celý den, že ti priolizuje. Tak jako říkat, že někou stravu, no a já asi úplně nechci, no. Koukejte, jak hezky papá masíčko, jakou má radost. Je to dobrý, viď? Máma je hodná, viď? Máma je hodná. Já vám to tady možná střihnu, to jak říkala... Že jí olizuje ty spodňáry. Hodná. Máma je hodná. No máma není vůbec hodná. Ten normálně nejí, ten normálně hltá. Protože to zase dostal po nějaké době, že jo. Ty mu tam nasypeš misku granulí, necháš ho ohladu jako pár dnů jenom o těch granulích. A nevenčíš ho nic, pak dostane procházku, na kterému vyhládne, dostane kapsičku, no tak to jako se nedivím potom. Papáš, ty hltáš. No a takhle krásně papá můj hafánek, takže tady máme i večeřičku s pejskem. To bylo jako všechno, jo. No nic, podíváme se na to video, kde Adela řekla, že ji olizuje všechno. Ježišmarja, to bylo nechutné, ale já vám to tady ukážu. Tak poslouchejte, co Adela jako tak jako prohlásila, jo? Psi to vycítí, když člověkovi není něco, no a hlavně chlapi psi, když má holka menstruaci. Ten debil, on mi volizuje všechno. Já pak říkám, Riko, tak za tohle já ti nedám pusu, hej. Mám je hrozně uchyl, když to mám jako, co si budem. To znělo, jak kdybys mu dávala lízat mušly. Ne, to nemyslím, ale jako, že víš jak prostě. Chodí se na záchod, když to mám prostě všude. Já třeba nechápu, proč Adela nezavře dveře teda. Já to ani dělaj, no. Ale můj pes je extra úchyl. On furt i tahá někam toho svého unikorna velkýho po bytě a dělá to s tím plyšákem. Hele, u nás třeba je jedna... Jo, tak si dělat, ať to tu máte, jo. On jí olizuje všechno, jo. Bez tak i to, co nechceme vědět, že jí olizuje. Jdeme na to druhé video, kde Adela, už je to delší procházka, tak snad to bude. No a tady máme pokračování toho jejího venčení, asi jiný den, protože už není tma, jo, nebo respektive máme tady další vlog, další venčení. Jako to, jestli ona si udělá biznis z toho, že venčí psa, ale dám s tím asi problém, protože jediný, kdo z toho vytěží nejvíc, je ten pes, který konečně začne chodit na procházky, než si třeba 3 týdny ani nevidí jako denní světlo, jo. Takže by to muselo být špatné. To, že tady Adela zase upravovala nějak to video v nějakým free programu s vodoznakem, ach jo. Adelo, stáhni si Resolve aspoň. No. Tam je nějaká hudba, já zase nevím, jestli je copyrightová nebo ne. Já to nechám tak.
Já to jenom tak proskáču, protože víceméně v tom videu jako není nic moc co řešit. No. Prostě pes a hudba. No. Prostě venčí psa, nevenčí ho ona, venčí ho ten její. Jako, když si to vezmu, tak ona si našla jak kdyby nového partnera, který, já nevím, já se v tom nechci moc hrabat, v tom jejímu partnerovi. Zní to blbě to, ať... Jako, víme, že si jejího partnera bral do huby Amir, takže ti čert ví, jak to funguje taťka u nich. Jestli je to nějaký Amirov bývalý nebo něco takového. No, což Jadala říkala na streamu, ať si ho nebere do huby, že jo? Ale, jako, zase se... Přišel nový partner a zase se Rikoušek podíval na světlo. Já nevím, jestli to je jako nějaká vize toho, že Adela nedokáže toho psa ani vyvenčit, a tak to žba by ho asi neměla mít. Ale pro každé, když přijde nějaký partner, ale tak přijde vždycky ta doba, kdy oni začnou chodit na procházky, najednou se Rikoušek podívá ven, pak to začne být zase hrozné, Rikoušek je doma, maximálně ho vyvenčí ten přítel, protože mu toho psa je líto z pravidla. Je furt dokola, jo? Tady toto je docela repetitivní, bych řekl. Jo, zase tam je nějaká jako free hudba. No, furt je tam. No a vidíme prostě pobíhajícího Rikouška. Na to první jsme se podívali, protože to bylo v nějakým způsobem bez nějaké hudby. Tady toto je vyloženě už. A zase vidíme, že pes nemá strach, běhá, prostě je rád, šťastný, že je venku. To není vůbec tak, jak Adela tvrdila. No. Jediný, kdo se bojí ven, je prostě Adela. No. A ten partner, dívej se na to. Ten toho Rikouška má zase rád. No, zase asi to nebude úplně takový problém. Tahá, že jo. Furt se chce všechno oňufat, podívat se všude. Ten pes je šťastný venku. Nemá strach vůbec z lidí. No. Jenom Adela je ta potvora, která nedokáže toho psa prostě vzít ven. Já nechápu, jak tohohle psa může říkat, že ho má ráda, když ho doslova ráda nemá. Nemá ho ráda. Podle mě ho nemá ráda, jinak by ho vzala aspoň na procházku. No, zase, dívej se, partner přijde nový a už chodí s pejskem. Jak poslušná čubička. No. A to podle mě zase je jako práce toho partnera, že to není její práce. No, to jsme viděli s Honzou, to jsme viděli s Davčou, potom Davča chodil už sám, že jo, Adela nemohla, protože její mentální stavy, že jo. A tam dá nějakou hudbu, já teda nevím, jestli ta hudba je copyrightovaná nebo ne, bych se musel podívat, ale... Přijde mi to zbytečné nějakým způsobem to tady dál prodlužovat nebo něco toto. Prostě Adela a pes. No. Vončí ho někde na tom. No a už jsem to video viděl. Tady ho venčí dokonce Adela. No. Chviličku. No a toho psa akorát teda nemá totálně zvládnutého. Oni vůbec neposlouchá. Je to takové. To je tak, jak když děti rostou jak dříví v lese. No. Prostě nějaké pokyny, něco vůbec. Ona Rikoušku. No, taková tam přidala hudbu. A nechutný vodoznak, no. A tak nechutný vodoznak nechotné influencerce, že jo. Co jiného dodat k tomu, když si doslova nechává lízat od psa? No. Můžeme konstatovat jednu zásadní věc v celém tohle videu, nebo v tom dvou videu, nebo respektive troj videu, protože to, ale tady vidíte prostě, co jsem měl zrovna to. Je jedno. A můžeme konstatovat jednu zásadní věc, a tou věcí je, že ten pes nemá žádný strach z lidí, žádný strach z toho být venku. A je zcela odproštěn od nějakého strachu z aut projíždějících. No a líže Adelu, no. Nebo něco Adele líže, no. Předpokládám, že všechno, jo. Přijde mi to absolutně smutné, že Adela se vymlouvá na něco, co tomu psovi není, jenom protože ona je líná. Nic. A jsem vám chtěl jenom ukázat, jak to vypadá u Adelky. Z mojí strany to bude všechno, mějte se krásně, uvidíme se v nějakou další videa, nebo přijďte na stream a já jdu spinkat. Čus.